No, ten Rivera s tím, že rok bude blafovat, těžko říct. Race na 800. A Rob teda zatím v každý hře, ne že by jako neměl karty, ale jede do opravdy bomby. Tam se německý hráč snažil jako zadal mu dostat na flop párem dvojek, uvidíme, jestli by trefil, netrefil oba dva, ale účastníci této hry mají ESO. Check, check. Pětka křížová na turnu. Dává Robovi flash draw na desítku, takže za 2-2 tam podle mě zůstane. No, teď je z toho zase split. Otázka je, jestli někdo tady dokáže toho druhého vytlačit. Po tu 10 tisíc. Pěta kol.